Vítám vás u dalšího rozhovoru pro naše klubové stránky, do kterého jsem si pozval hráče a mužstva Davida Petříka, protože začínáme novou minisérii videí, ve kterých vám budeme představovat jednotlivé hráče našeho A týmu. A David, nejenom to, že hráč našeho A mužstva, tak se stará o naše zázemí a taky tvoří content pro naše sociální sítě. Dave, vítej. Čau, Mare. Na úvod bych se chtěl zeptat, ty nejsi z Brna, ale ze Zlína, tak jak vlastně vedly tvoje fotbalové kručky až k nám do Bohu? Já jsem vlastně fotbalově vyrostl ve Zlíně, kde jsem působil už od nejmenších přípravek, od svých 5 let. A prošel jsem celou fotbalovou mládeží ve Zlíně až do 19 let, vlastně, kde jsem působil v B týmu asi 2 sezóny necelé, kde jsem odehrál asi 28 zápasů ve třetí lize a pak asi půl sezóny za juniorku Zlína. A ty jsi hráč A mužstva, takže mohl bys si na sebe pozradit nějaké své silné stránky a popřípadě říct něco, v čem se chtěl ještě zlepšit do budoucna? Mm-hmm. Tak mezi moje silné stránky bych řekl, že patří určitě rychlost a takový ten tah na bránu. Rozhodně se v tomhle chci zlepšovat a využívat tady těch svých silných stránek. Já totiž rád chystám góly tady klukům, což patří určitě mezi moje silné stránky. A mezi moje slabiny bych řekl, že určitě bránění, hra ve středu hřiště a takový ten klid v zakončení a dávat góly. No. Tak na to máme ještě spoustu času. A ty vlastně studuješ v nedalekém bohuňském kampusu na Fakultě sportovních studií. Jak je těžké skloubit studium s fotbalem? Tak Mani, řeknu ti, že není to až tak těžký, protože ta výška už je taková flexibilnější. Je to takové, není to jak střední, kde máte prostě fixovaný čas. Ta výška už je taková, že se to dá líp přizpůsobit, dá se tam domluvit s profesorama. A dokonce jsem tady sám měl i výuku tady u nás na Tatranu, když jsme tady vlastně měli hodiny s masárnou, jako reprezentace masárny, a byli tam fotbalisti z celé školy, takže určitě se to dá skloubit úplně v pohodě. Dave, ty nejenom, že studuješ a hraješ u nás v Bohnicích, tak zároveň se staráš o naše zázemí, jak o naše hřiště, tak o naše vnitřní prostory, tak zároveň se staráš o grafiku, tak a hlavně taky ještě téměř naše mini přípravky. Tak která z těchto věcí je nejtěžší pro tebe? Tak neřekl bych, že nejtěžší, ale nejvíc asi chci soustředit na to, abych podal kvalitní výkon na hřišti, jak v zápase, tak i na tréninku. Prostě na to se soustředím asi určitě nejvíc. Pak skloubit školu, tak škola je hlavně jenom asi nejtěžší, bych řekl, ve zkouškovém období, jinak se to dá úplně v pohodě zvládat. Trénování přípravek, to je někdy trošku na hlavu, je to s dětma někdy trošku těžké, ještě s těma nejmladšíma, ale děti mám rád, takže to mi vůbec nevadí. A teďka minulý týden jsem tady zrovna pomáhal klukům ve věznici, což bylo trošku náročnější období pro mě. Jako 8 hodin dělat manuální práci, ne úplně lehkou, a pak jít tady hnedka trénovat, tak je to náročnější, ale já se řídím tím, když se chce, tak všechno jde. Dave je hrozně všestranný a pracovitý, takže pokud máte zájem, tak se klidně objednejte, on vám už něco spraví, nebo vybuduje. Ale ty mimo jiné se staráš o náš Instagram a veškerou grafiku, kterou vydáte na našich sociálních sítích či na webových stránkách, tak je od Davida. Tak by mě zajímalo, Dave, jak ses k tomu vlastně dostal, jestli to vůbec ještě baví a co bys si chtěl, jak bys to chtěl posouvat dál, tady to, co děláme. Tak Mari, k tomu vlastně se dostal trošku náhodou. Jestli si vzpomínáš, tak asi před rokem jsi mi ukázal Instagram a bylo tam nějakých 60 followerů a říkal, že ten Instagram není vůbec aktivní. A takhle, tak jsem si řekl, že vlastně toto je věc, která by mě tak jako bavila, nebo chtěl jsem se tomu i tak nějak věnovat. Tak jsme si řekli, že k tomu sedneme a začneme vymýšlet vlastně věci. A ohledně, co se týče grafiky, tak já jsem byl vždycky takový prostě na ten design a na to tvoření, tak jsem si říkal, že proč nepomoct Bohunicím nebo Tatranu tady po téhle stránce a vlastně vymyslet tady něco pěkného v tom marketingu. Ty už jsi tady nějaký ten rok v Bohunicích a co vlastně říkáš na ty změny, které se dějí ten poslední půl rok? No tak za mě je to úplně neskutečný, protože vlastně když jsem tady přicházel, tak to byl takový ten, když to, nechci, aby to vyznělo blbě, ale byl to takový ten klasický krajský přebor. Prostě přijdeš, jdeš si zakopat, dáš si báčko a jako neřešíš, prostě nic se neřešilo a jenom jsme si šli prostě zakopat. A teďka jsem strašně rád, že jsem tady u toho, když to vidíme, jak ten klub roste. A vlastně co tady máme teďka za zázemí, že máme velmi kvalitní tréninky. Zázemí teďka šlo
do velké rekonstrukce a v podstatě já si připadám, že ty podmínky se hodně přiblížily tomu, co jsme měli jako ve Zlíně s klukama. Tak to je úplně super, že vlastně máš to porovnat s tím Zlínem. A na závěr bych se tě chtěl zeptat, jestli máš nějaký zážitek, ať už co se týče fotbalu, ať ze hřiště nebo mimo něj, který bys chtěl podělit s našimi diváky. Chtěl bych se tady podělit s takovýma dvěma zážitkama. Jeden je takový, který už určitě tady po Unicích by řeklo hodně kluků, bylo to naše soustředění v Turecku, ale to je na tenhle rozhovor asi krátké, takže to byl asi jeden z největších zážitků, co jsem teďka v poslední době zažil. To bylo, když jsem tady přiletěl, tak to bylo takové probuzení ze snu. A ještě mám teda jeden, ten je ze zlínského fotbalového prostředí ještě. My jsme teda s klukama měli ve Zlíně super partu a naše taková tradice byla, když jsme vždycky zakončili sezónu, tak jsme měli prostě společné sezení a tam u našeho sportovního areálu Vršava, kde jsme vlastně trávili každý den, tak tam není přechod a tam se vždycky blbě přecházelo přes silnici. Jak se přijelo trolejbusem nebo jsme odjížděli z tréninku, tak jsme prostě vždycky dlouho čekali, protože tam jezdili auta. No a když jsme měli vždycky tu zakončenou, tak jsme si ten přechod tam prostě malovali na silnici. No a ne vždy to končilo úplně jako šťastně, většinou to končilo příjezdem policií. Ale chtěl jsem se teda kluku zeptat, jestli tato tradice ještě stále pokračuje, ale určitě už ne, protože jsem si všiml, že ten přechod už tam normálně oficiálně je a dokonce i se semaforem. Takže to možná díky vám tam nechali vybudovat přechod ve Zlíně. Tak a teďka jsme na závěr rozhovoru, jak už tady ještě mám pro Davea připravených 6 otázek, tak abych ho trošku poznali víc. Takže Dave, jaký je tvůj nejoblíbenější tým? Nejoblíbenější tým Bayern Mnichov. A nejoblíbenější hráč? Hráč je Kylian Mbappé. To je takový hráč, ve kterém se tak trošku vidím, no, takže takový rychlostní typ. No, tu rychlost máte teda společnou. A jakou hudbu posloucháš? Hudbu poslouchám nejvíc asi house, prostě elektronickou hudbu. Bez pořádných bas, to prostě není hudba. Ale v poslední dobou i celkem český a slovenský rap. Uh-huh. A na co se díváš? Máš nějaký oblíbený seriál a film? Nejvíc mám oblíbené filmy od režiséra Christophera Nolana. Jako jsou třeba filmy Tenet, Interstellar nebo Počátek. A ze seriálu nejvíc jsem asi sledoval, nebo nejvíc jsem si oblíbil Peaky Blinders a La Casa de Papel. Mm-hmm. To jsou pěkné seriály. A by mě zajímalo tvoje nejoblíbenější jídlo. Nejoblíbenější jídlo? Já mám prostě rád italskou kuchyni. Všechno z italské kuchyně, těstoví na všechny způsoby. A pizza, ale nejvíc bych asi vypichl špagety carbonara. Tak tu italskou kuchyni máme podobnou. A na závěr, nějaké tvoje oblíbené místo na dovolenou? Oblíbené místo na dovolenou, kdybych chtěl tak jako polehávat u moře, tak bych si vybral nějaký Karibik nebo Zanzibar, ale místa, do kterých bych se chtěl podívat jako ohledně přírody a kultury, tak to bych zvolil třeba Island nebo Nepál, anebo třeba Tokio. To mě hodně lákalo. Dave, děkuji moc za rozhovor a už příště se můžete těšit na dalšího hráče našeho AMSu.